V tomto výukovém videomodulu si ukážeme bitvu klávesnice. Nyní si ukážeme bitvu multimediální klávesnice. Tak, podíváme se ze spodní části a jak je patrné, je tady celá řada šroubků, které budeme muset odšroubovat. Tak. Žádný šroubek asi nezůstal schovaný. Tak zkusíme klávesnici odkopit. Vždy pokládáme tlačítky směrem dolů, protože u starších klávesnic a většiny současných jsou tlačítka samostatná. To znamená, kdybychom to otočili vlastně tlačítkama vzhůru, tak se nám okamžitě vysypou. Existují už dnes klávesnice, které mají ty jednotlivé bloky podle té alfanumerky a numerické klávesnice a řídících kláves jakoby v jednom celém zalitém bloku. Jo? Tak pro jistotu, kdyby to nebylo, tak to odklopíme tímhletím způsobem. Tak se podíváme, co je vnitř. Výborně. Nám tady něco drží, ale to vůbec nevadí. Tak. Takže tady máme silikonovou podložku, která vlastně představuje jednotlivé klávesy. Jejím promáčknutím dochází k vytvoření požadovaného tlaku a následně k zpětnému tlaku na tlačítko, aby šlo k jeho vymáčknutí opět ven. Tak. Dále tu máme jednotlivá tlačítka a plastové kontrolky. Tak.
my se podíváme na další část. Takže tady máme folii a další šroubičky. Vidíme, že celá elektronika řízení klávesnice je velmi jednoduchá. Kromě tří indikátorů stavu té klávesnice tady prakticky není nic zajímavého. Zde je zaslepen řídící mikročip klávesnice, který vlastně na základě stisku tlačítka a vyhodnocení celé této sítě, kterou vidíme pod ním, a zase jsou tady ty jednotlivé vstupy maticového charakteru, získává potřebnou informaci, kterou následně přes tuto jednoduchou kabeláž vyšle do počítače, kde si ji převezme driver a následně buď tedy splní nějaký příkaz, nebo například v textovém editoru vypíše stisknutý znak, respektive klávesu. Tak a teď se podíváme na toto zajímavé klávesové pole. Takže na první pohled se jedná o folii, která má na sobě vodivé stopy. Podíváme se blíže, jedná se o celkem tři folie. První folie obsahuje vodivá tlačítka. Nejspíš se bude jednat o postřídřený povrch. Další folie je bez vodivých částí, ale obsahuje otvory. Přesně v místech, kde máme vodivý bod. A druhá folie je prakticky zrcadlová a obsahuje opět vodivé, asi nejspíš postříbrné cesty. Pokud tady vlastně dojde k takovému propojení, tak všechno je od sebe izolováno, kromě místa, kde jsou proti sobě dva konce kruhového charakteru, které vlastně signalizují, že na něm je klávesa a při jejich dotyku dojde ke spojení. Respektive se horní vodivý bod a spodní vodivý bod dotknou, protože té třetí vrstvě foliové je v daném místě otvor. A to je celá klávesnice. Díky tomuto principu se dnes používají i klávesnice, které jsou takzvaně čistě silikonové. Obsahují vlastně tuhletu folii a celý ten plastový kryt je odstraněn a je to celé zalité pouze do takového jednoduchého tvaru, který připomíná zhruba asi tak tento tvar, a je zde tedy výstupem. Výhoda takové klávesnice je ta, že ji můžete srolovat, odnést ji sebou kam chcete. V poslední fázi jsou pak tyto klávesy, respektive celé tyto klávesnice, nahrazovány laserovou holografií.